Adam Rau u mikrofonu, středočeský tým, vedete, jak hodnotíte tu vaši cestu? No, začali jsme dobře, hráli jsme superový zápasy, i když jsme si pak nechali utíct skóre. Dotáhli jsme to až na to první místo ve skupině, semíčko jsme zvládli superové, připravili jsme se na to. Zápase s Prahou, jako chtěli jsme zlato, ale bohužel to nepadlo, museli jsme dotahovat. Velký náskok, ale super zápas, jako. Děkuju. Jak se povedlo kluky nahecovat, vlastně vyrovnali jste a byli jste blízko k tomu dovést utkání do prodloužení? Tak Praha v některých zápasech ve skupině nepředvedla úplně optimální výkony, docela Pardubice potrápili i vlastně v semifinále s Ústeckým krajem, docela zaváhala, takže věřili jsme si. Děkuju moc. Jo, děkuju.